Co když se ceny nemovitostí propadnou? Co když bude další a dokonce větší realitní krize? Co když nebudu moct svůj byt pronajmout? Co když se zvednou úroky z úvěru? Co když mi můj nájemník nebude platit nájemný? Co když ho nebudu moct vystěhovat? Co když se zvednou daně? Nic v životě není úplně bez rizika. Ani žádná investice není bezriziková. Pokud chceš něco získat, musíš alespoň malou míru rizika podstoupit. Zapomeň na strach. Zapomeň na co když. Ono to co když možná nikdy vůbec nenastane. Zapomeň na to a začni investovat do nemovitostí. Podle mě to za to vážně stojí. Navštiv stránku realitniinvestoři.cz a staň se součástí komunity, která ti pomůže na cestě za tvým výdělečným investováním. Nebudeš na to sám. www.realitniinvestoři.cz